Takže čau, zdravím vás po dlouhé době, Carlos Let's Play a jsme u hry Outlast, u hororové hry Outlast. A doufám, že se u toho hned nějak nezaseru strachy. Minule jsem si to jenom na chviličku zkoušel a toto je fakt pořádná hororovka, vám povím. Jinak tahle hororovka, to je jako, to vám povím, to je fakt něco úplně extra. To se člověk fakt musí až docávat. My se dáme tady nahoru, někde. Tady se dáme. Zase tak, jak jsem pochopil ten Outlast, tak je to o nějakých bláznivých doktořích, kteří se tady, myslím, nějak mutujou lidí, nebo tak něco bych tomu asi dodal. Kde mám jít, sakra? Jo, nahoru. Dobré. Teďkom tu má. Doufám, že nespadnu. Tady se dáme. Byč. Absolutně nic nevidím teďkom. Takže se dáme do Outlastu. Je to tma jako vrti. Otevírá se tu úplně stejně dveře jak ve Slendermanovi. Úplně to samý. Byč. Tohle co? Ty bláho. Začíná mi do toho docela i strach. Tady se tam máme dokument. To je nějaký psychiatrický výzkum. Takže jdeme dál. Tady to je otřesný ketchup od Hama, tady je. Wow. To mají straší. Totežné. Wow, fuj, co to je? Daj si střela s kolou v klidu a co pak nám to tady kype? Normální ketchup, člověče. Nevíte, kodník, kde mám jít, tam asi ne, že? Co jdeme tady? U toho člověk nemůže ani dýchat pomalu, tam je fakt šupa. Ty bláho, on tam byl. Už tam není, tak jdeme dál. Teďkom projdeme se tu dole. Ty kokos, tak teď jsem se zlekl jak prase. Ty vole. Jsem se asi posral. Kodník, jak se tu... Ta kamera je pošahaná nějaká. Jo, konečně. Ježiš, co to tu je, fuj, kámo. To jsou úplně šoky u toho. To je psycho. Ježiš, co to je, hoši? Jedu pryč, jedu pryč. Okamžitě jedu pryč odsaď. To se mi vůbec nelíbí. Kamerku jsme vypli. Vlastně nic, jdeme dál.
Takže se dáme dál. Fuj, to si se úplně vylekal. Ježišmarja, no co to nech mě bej. No tak to je psycho. Jsme teďka spadli, zhodil nás nějaká nestvůra. To se snad něci mutanti, nebo co to je? No kameru mi nech, ty bláznu. Zajímavé slova. Fuj, to je síla toto. Co mi dává zabrat tahle hra. Tu máme nějaké pěkné střeva, já jdu dál, to je hůč. Co tu máme pěkné, ten se tu prospal. Tam najdu radši. Ježišmarja, co to je za blázno? Sexy pohled, no, to je moc. Tam je dokonce i ruka, fuj, jdu pryč. Tady toto je úplně sbírka lidských orgánů, úplně to někdo sbírá jak modely na poličku, to je umač. Fuj. To je fakt psycho tahle hra, to je něco. Jdu radši pryč, to je fakt moc. My potřebujeme se dostat tu, že? To už nevím, kurma. To měl jít. Musíme sehnat, myslím, nějaký klíč nebo nějakou kartu do tam těch dveří. Je zamknutý, jako vždycky. To taky. Už vím, kurma mám mít, už vím, chlapi. Musíme jít turma. Ty bláho, jak se tam dostat. Jo. Turma, že? Určitě. Jo. Bože, co to je? Doufám, že na mě nevyletí. To je humus. Proboha, co to je? Mají dobrý program. Dívej se na to. To je nějaká nová stanice. To někde musí být někde ten klíč? Nevím kde. Kde to musí být přece? Ta karta, nebo co to je? Není tu, nevidím to tu nikde v žádném stolu. Ty bláho, nevíte, kde mám jít? Já tu kartu nikde nemůžu najít. Já už se nepamatuju, kde to bylo, no. To je problém. Jo, už vím, kde mám být. Třeba. Tady najdem tu kartu k těm dveřím. Tady je. A jdeme dál. Musíme se teďkom vrátit k těm dveřím.
kokos! Ah! Pust mě! Ten magor! Fuj, to jsou šoky. Tohle psycho. Fakt psycho. Kde jsme měli ty dveře? Tady, že? Ty kráso. Hoši. To je masakr. Hej, nechoď sem, prosím tě, nechoď sem. To je fakt psycho. To je psycho. Ty vole, jestli otevře tady, tak se vole. No uf. Běž pryč, prosím tě. Dobře, takhle tohle byl po dlouhé době let's play od Carlose, ode mě Outlast hororovka. A já zatím vás zdravím a budu vás průběžně informovat o téhle hře. Takže vás všechny zdravím, sdílejte, lajkujte a mějte se. Čau.